Pane guvernére, v průběhu intervencí vzrostly devizové rezervy z 35 miliard na téměř 124 miliard eur. Co hodlá Česká národní banka s takovým objemem eur podnikat? Centrální banka bude s těmito rezervami jaksi zacházet podobně jako vždycky, to znamená, budou tvořit prostě devizové rezervy této země, my si je ponecháme a budeme je investovat tak, abychom především zaručili jejich bezpečnost, ale samozřejmě také nás zajímá jejich výnos jejich investování, takže ten významný nárůst, který jste zmínil, nám umožní se trochu podívat jinak na otázku rizika a zároveň výnosu, protože vždycky při každém investování je to o rovnováze mezi rizikem a výnosem. V čem tato změna strategie spočívá? Ta změna spočívá právě v tom, že máme dneska mnohonásobně, skoro cirka 5násobně větší rezervy a to nám umožňuje v podstatě tu obrovský balík rozdělit tak, abychom spolehlivě zajistili dostatečné množství likvidních rezerv, které budeme používat pro nutné, řekněme, bezpečné fungování z hlediska měnové politiky, čili to bude ta část rezerv, která bude vysoce likvidní, bude investována v podstatě pouze do dvou základních rezervních měn, to znamená eura a dolarů. A ta druhá část vytvoří takzvanou investiční tranši, nazvali jsme ty dvě části tranšemi, a ta investiční tranše se bude orientovat více na výnos, nejenom na tu bezpečnost. Samozřejmě také bezpečnost tam hraje významnou roli, prodlouží se horizont investiční u té druhé tranše a to nám samozřejmě umožní dosahovat větších výnosů, protože čím delší horizont, tím obvykle vyšší výnos a také možnost vyrovnat se lépe s určitými krátkodobými výkyvy na trhu. Rozdělení na ty dvě tranše jsme stanovili v podstatě podle metodiky, kterou zpracovává Mezinárodní měnový fond. Ta metodika je primárně zaměřena na to, jaká je bezpečná velikost rezerv z toho měnově politického hlediska pro zemi našeho typu, středně velkou otevřenou ekonomiku. Čili my jsme si stanovili tu hranici, která nám dává komfortní velikost rezerv v té měnové tranši, v té likvidní tranši. Takže to bude řádově nějakých 45%, řekněme méně než 50% toho celkového objemu, který máme, a ta druhá část, nějakých 55%, bude v té investiční tranši. Čím se tyto dvě tranše konkrétně liší? Lišit se budou samozřejmě také v měnové kompozici, jak jsem říkal, to znamená, ta první tranše bude pouze v eurech a v dolarech, čili v aktivech, která jsou denominována v těchto dvou hlavních rezervních měnách. V té druhé tranši kromě těchto dvou měn budeme mít také aktiva v kanadském dolaru, australském dolaru a švédské koruně. Budou se lišit v tom investičním horizontu. Samozřejmě ta první tranše se orientuje na krátký horizont, v podstatě instrumenty peněžního trhu. Prakticky to znamená krátké dluhopisy, pokladniční poukázky těch nejspolehlivějších zemí, evropských i mimoevropských, samozřejmě operace s centrálními bankami, repo operace nebo i depozitní operace. Druhá tranše kromě těchto tradičních samozřejmě s delším horizontem bude mít i některé nové instrumenty a samozřejmě taky tam bude patřit ta část našeho portfolia, která už dnes je investována v akcích. Jaký vliv bude mít změna strategie na hospodaření České národní banky? Pomůže například snížit ztrátu? Měla by postupně přispívat k tomu, aby naše hospodaření bylo pokud možno blíže tomu pozitivnímu výsledku. Nicméně není to nějaký jednoznačný a zásadní jediný cíl. My se neorientujeme pouze na výnos. My vždycky především v devizových rezervách se budeme orientovat na
bezpečnost, ať už je to v té či oné tranši. Samozřejmě, že ta druhá tranše bude více orientována na ten výsledek, výnos. Jednoduše řečeno, my máme ztrátu vlastně pouze tehdy, když posiluje česká koruna, jako naše námi emitovaná měna. To je logické, protože devizové rezervy máme v cizích měnách a jestliže česká koruna posiluje, tak účetně my vlastně přepočteno na koruny ztrácíme. Naopak, pokud koruna oslabuje, tak zase účetně v českých korunách nám vytváří zisk. Čili zjednodušeně řečeno, pokud by česká koruna například v dalších letech, až se ta situace trochu stabilizuje, po opuštění kurzového závazku posilovala, řekněme, o 1%, teď modelový příklad, a celkový výnos devizových rezerv by byl v průměru to 1%, tak vlastně by se ta ztráta eliminovala, vlastně by zůstala 0. Takže ano, toto je také významný moment, který sledujeme při té změně té investiční strategie. Uvažujete v rámci investiční tranže také o nějakých nových nástrojích? Ano, jak už jsem naznačil, v rámci té investiční tranše budeme rozšiřovat portfolio těch nástrojů, s kterými pracujeme. A rozhodli jsme o tom, že budeme nakupovat také hypotékami kryté dluhopisy v Evropě, či v podstatě nějakou obdobu českých hypotečních zástavních listů. V Americe je to podobně, to jsou ty mortgage-backed securities, které jsou kryté samozřejmě jednak těmi hypotékami, ale taky zárukami těch specializovaných agentur amerických, jako jsou Freddie Mac, Fannie Mae. Můžou to být do budoucna i třeba korporátní dluhopisy nějaké kategorie, ale zatím to rozhodnutí nepadlo. Uvažujete o tom, že byste investovali také do například nových měn nebo do komodit? Nikoliv, zatím nebudeme rozšiřovat strukturu našeho portfolia z hlediska měnového. My samozřejmě také nepřímo ještě, kromě těch, co jsem vyjmenoval, používáme i britskou libru a japonský jen, byť nepřímo, takže vlastně máme 7 rezervních měn. To nám připadá dostatečně široké portfolio v tuto chvíli. Další věc, pokud jde o ty další instrumenty, které jste zmínil, komodity nebo některé podobné, jsou příliš přece jenom volatilní a do jisté míry riskantní záležitosti a nejsou úplně slučitelné s charakterem devizových rezerv, takže zatím určitě ne. Jakou roli hraje v investiční strategii zlato? Zlato je komodita, kterou máme zastoupenou v devizových rezervách, byť velmi malým podílem. Debata o tom, jak zlato má figurovat v devizových rezervách, se vede všude na světě, je dost nejednoznačná, protože přece jenom zlato je zvláštní svého druhu komodita, má poměrně vysoké náklady na samozřejmě jaksi úschovu a správu těch rezerv, je dosti volatilní a vlastně, když se nad tím zamyslíte, tak nepřináší žádný úrokový výnos. Čili z hlediska devizových rezerv centrální banky to není úplně nejšťastnější aktivum. Nicméně chápu, že to diskuze je často vedená takovými psychologickými momenty, kdy to zlato pořád ve vnímání většiny obyvatelstva je považováno za nejlepšího uchovatele hodnoty a jakousi kotvu bezpečnosti, což z hlediska praktického a zkušeností se ukazuje, že tomu tak není, ale prostě to vnímání přežívá. Budeme dále tu věc diskutovat. Je možné, že v důsledku samozřejmě naší pravidelné emise zlatých mincí nám natolik ubudou naše zásoby, že v souvislosti s potenciálním budoucím vstupem do eurozóny budeme do jisté míry donuceni možná na nějaké obnovení našich
zásob zlata, ale rozhodně to vždycky bude zcela marginální část našich devizových rezerv. O tom jsem víceméně přesvědčen. Dosud mohla Česká národní banka investovat až 10 % rezerv do akcií. Neuvažujete o zvýšení tohoto podílu? Neuvažujeme. Zdá se nám to odpovídající vzhledem k celkovému rizikovému profilu našich devizových rezerv. To rozhodnutí v minulosti padlo, zdá se z dnešního pohledu, že bylo velmi moudré a my jsme rozhodnutí tento podíl v rezervách udržet. Bude to významná část té naší investiční tranše, takže toto se nemění. Nepřemýšlí Česká národní banka o tom, že by postupně rezervy odprodávala? V minulosti k tomu docházelo. Není tato otázka opět na stole? Tak není na stole, v tuto chvíli určitě není na stole nějak akutně, protože přece jen stále jsme v jakémsi, já bych řekl, transitorním období po opuštění kurzového závazku a určitém teprve počátku jakési normalizace měnových podmínek nejen u nás, ale o to více ještě v mnoha jiných částech světa relevantních pro náš měnový vývoj. Takže z tohoto pohledu je ta věc asi zatím předčasná. Ano, v minulosti se prodávaly výnosy z devizových rezerv za účelem nezvyšování jejich velikosti a jejich podílu k jiným národohospodářským veličinám. Dneska máme 4x až 5x větší rezervy, čili kdybychom začali mechanicky nějakou analogii, že budeme odprodávat výnosy z takto velkých devizových rezerv, tak by to pravděpodobně náš trh s korunou příliš pocítil a my nemáme zájem nějak rozkolísat tento trh. Takže zatím to není aktuální, zatím o tom určitě neuvažujeme, ale do budoucna jistě nějakou aktivitu v tomto směru nelze nikdy vyloučit. Pane guvernére, děkuji vám za rozhovor. Já děkuji.